Čau lidi, vítám vás z dnešního videa a v dnešním videu budeme natáčet Brawl Stars. Už tady máme Dursl a tady nic nemám, takže rovnou jdem hrát. Tak jo, máme dobrý brawler, druhý tým uvidíme, než se podaříme. Dobrý, takže prvního jsem porazila. Tak je taky po něm a poslední. Tak jdem na něho. Super, takže jsme vyhráli. Plus 4 nebo kolik, nevím. Tak. Rare, dobrý. 12, dobrý, tak. Rovnou 8 další. Megabox. Tak. Na Spike sbíráme start drop. Super rare. No nic moc, no. Mohlo to být lepší. 10 blinků, myslím, že. Rare epic. Epic. Dobrý. 1000 coinů. A start drop. Super rare. Aspoň něco. Takhle to je všechno. Teď se zahrajeme něco jiného. Třeba tady to. A tady. Tak a jdem hrát. Tak jo, takže 5 hráčů proti jednomu. Docela těžkému. Tak uvidíme, honem. Super. Tak nic. Už jsem zase normální. A dobrý, no, jde to docela. Neřekla, že to dále. Není to nejhorší. Mám aspoň jednoho spajka. Tady to vezmeme. Jo, už jen trošku. A máme ho. Vyhráli jsme. Jo, vyhráli jsme. Super. Tap and hold. Čelku.
Máme to. Super. Tak, tady něco máme. Jeden. Tak. No a doufám, že se vám video líbilo. Tohle byl konec. Dejte like a odběry a čau.